jízda směr Matrej. Drž to a natáčíš už, jo? Jedeme kolem té naší hospody, kolem té naší hospody a jdeme pod dvou ty kraky, které dělá ty kraky. Jo? Pod tu levo. Měl bys mít natočený motýla, ty tady jo, ty motýla jsem ho natočil. Takže jdem na to. Takže když tě předjedu, tak to nevadí, protože ty mě dožedeš. Tak to pak otočím, no, ale hlavně nejezdí někam na druhý konec jezdo. Takže musíme takhle tím traverzem. Tudy jedeme, ne? Tady chodíme na jídlo. Tuto hospodu jsme si oblíbili. Ve 2100, ve Vešce Týň. Takže z 2.6 jsme dojeli do 1750. Jeli jsme 900 metrů převýšení, to je vlastně převýšení klasických sjezdů.